Vážení diváci, před nějakým časem v závěru pořadu o osobních automobilech Praga jsem říkal, že existují i mnohé další vehikly s touto značkou a že některé z nich si někdy v budoucnu ukážeme. To budoucno právě teď nastává, protože z regálu filmového archivu přímo do vašich televizorů teď posíláme mihotavé, velmi staré obrázky velmi starých strojů. Ten pořad by mohl mít podtitul Od traktoru k tanku. Ten tank bude na konci a traktor hned teď. Vypravíme se za ním na výstaviště ve Stromovce, kde se v květnu 1930 konala 10. hospodářská výstava. Pod čirým nebem před průmyslovým palácem byla kromě dalších atrakcí také expozice hospodářských traktorů Praga. Byly k vidění traktory typu AT20 a 25 HP v různém provedení, s koly orebnými, ocelovými s gumovou obručí i silničními. Ta kola byla prý lehce vyměnitelná. Davy návštěvníků mohli se zblízka podívat na některé možnosti využití těchto traktorů. Několika různými způsoby bylo možné přímo pohánět nože samovazače, tehdy moderního, ale dnes už zapomenutého žacího stroje, který obilí nejenom kosil, ale také sám provázkem vázal do snopů, které odhazoval na steniště. Ale to si mnozí z vás ještě pamatují. Řemenem nasazeným na řemenici traktoru bylo možné pohánět ledacos, mlátičku, řezačku, šrotovník, čerpadlo anebo pilu. Velkou atrakcí, která po celou dobu výstavy neměla nouzi o diváky, bylo využití traktorů pro kovářské účely. Traktory se uplatňují především při rozmanitých polních pracích. To na výstavišti nebylo možné předvádět, proto filmová společnost Propaga natočila pro případné zájemce jakýsi oživlý katalog, ve kterém ukázala, že tyto traktory se hodí pro orvu hlubokou i normální, k podmítání stenisek, pro vlečení bran, válců, kultivátorů a secích strojů a také pro vyorávání řepy a brambor. Výkonem se prý traktor vyrovnal 4 koňským potahům. O volských či kravských vůbec nemluví. Tento traktor byl poháněn 4válcovým zážehovým motorem, který se používal také u nákladních automobilů Praga. Měl 5 rychlostí a regulátor umožňoval 3 počet otáček. Pohon zadních kol traktoru obstarávala ozubená kola. Nejvyšší hmotnost s namontovanými orebnými koly byla 1430 kg. Katalog zvlášť upozorňoval na nízkou pořizovací cenu tohoto stroje. 39 000 kč, a to včetně příslušenství a náhradních dílů. Traktorů typu AT bylo v různém provedení vyrobeno přes 500. Tady vidíme názorně, jak traktor vítězí nad koňskou silou. Teď na několika patrně vzácných záběrech uvidíme předchůdce traktorů. Motorové pluhy se značkou Praga. Pod rámem hned za hnací nápravou byl upevněn pluh se 3, 4 nebo i 6 radlicemi. První pluh typu K, navržený inženýrem Kecem, se objevil v roce 1913 a jen s malými změnami se vyráběl přes 12 let. V roce 1917 k němu přibyl malý jednoválcový pluh typu X se 2 radlicemi a v roce 1920 pak silnější 4válec X20, prodávaný i do Francie, kde se využíval při rekultivaci bojišť světové války. Pluhy měly dvojici ocelových kol o průměru 18 mm a úplně vzadu ještě rejdové, čili
řídící kolo ovládané řidičem. Tento stroj se oficiálně jmenoval plazový urovnávač zemin Praga Printer. Plazový znamená pásový a v prospektu je napsáno, že se používal při zemních pracích a silničních stavbách, sloužil k odpojování ornice a odhrnování vrchních vrstev zeminy, ke srovnávání terénu, k odstraňování balvanů a menších pařezů. Prospekt dále uvádí, že se snadno ovládal, že všechny součásti byly vyměnitelné, že používal šestiválcový automobilní naftový motor o objemu 8,85 litru, že válce byly v jednom bloku a hlava dvoudílná, snímatelná. Praga Printer měl oběžné tlakové mazání a vodní chlazení s chladičem, ventilátorem a pumpou. Rychlé změny směru se docilovalo pouhým sešlápnutím pedálu spojky. Stroj se vyznačoval velkou stabilitou, housenkové pásy byly vertikálně výkyvné. Pojízdná rychlost dopředu byla kolem 9 km v hodině a hmotnost 8,5 tuny. Dochovala se ještě celá řada dalších záběrů z různých úhlů pohledu, ale myslím, že už jsme viděli dost. Na podzim 1928 pozvalo vedení ČKD filmaře z Elektražurnálu, aby pro ně natočili velké defilé nových silničních strojů. Nejprve vidíme vyjíždět parní válce VPS Mamut o hmotnosti 18 až 22 tun. Měli dvojčitý parní stroj na přehrátou páru a tři ocelolitinová kola, předního průměru 1300 a zadní 1700 mm. Válce byly určeny především pro takzvané lehké vozovky. Těchto strojů byly vyrobeny stovky a spolehlivě sloužily při úpravě silnic nejenom u nás, ale také v Jugoslávii, Polsku, Turecku, Sovětském svazu. Vyráběla se také lehčí modifikace Mamuta, takzvaný robot, o hmotnostech od 15 do 19 tun. V dětství mě parní válce přímo fascinovaly, byly k vidění zcela běžně, ale během času, zcela nenápadně, se vytratily do historie. Teď vidíme parní tandemové válce, určené pro asfaltování a povrchové úpravy. Řízení těchto strojů se provádělo parním motorkem, který ovládal zadní válec. Nádherná přehlídka, co říkáte?
Příslušenstvím padlých válců, především těch velkých, byly obytné maringotky, ale hlavně kropící voznice, které vozily vodu pro parní stroje a kropily štěrk při válcování, mimo jiné. Údajně se jedná o typ N, ale tvrdit to nemůžu. Teď ještě uvidíme defilé tříválcových naftových silničních válců, užívaných pro těžké vozovky, pro povrchové úpravy a správkování silnic. V té době od roku 1927 se v továrně Praga vyráběly dva typy. Lehčí Taurus o hmotnosti do 10 tun a těžší Ursus s hmotností 10 až 14 tun. A teď konečně ten avizovaný tank. Na tomto filmu jsou zachyceny terénní zkoušky několika prototypů lehkého obrněného tanku vzor 38. On to vlastně ani není film, jenom změť jednotlivých záběrů, které se nějakým zázrakem zachovaly. Tank vyráběný v ČKD byl předveden a testován na začátku roku 1938. V červnu téhož roku byl dán do výroby a v únoru 1939 bylo dohotoveno prvních 150 kusů, které, jak správně tušíte, spadly do klína německému Wehrmachtu, který je po úpravách zařadil do své výzbroje a na začátku války nasadil na frontu. Tank měl zážehový řadový šestiválcový motor Praga. Převodovka byla pětistupňová, maximální rychlost 40 km v hodině. Vpředu byla umístěna hnací kola, vzadu napínací. Pásy spočívaly na čtyřech pojezdových kolech. Hmotnost tanku byla necelých 10 tun. Pancéřování bylo silné od 8 do 25 mm. Do otočné věže patřil kanón Škoda ráže 37 mm a dva těžké kulomety ráže 7,92 mm vzor 35. Ještě osádka tanku, 4 muži. Tanky se ve značné množství vyráběly pro Wehrmacht až do roku 1942. Dokonce byly dodány i do Švédska a Švýcarska. Thank you.
Myslím, že tyto záběry, stejně jako mnoho dalších z tohoto pořadu, nikdo dosud neviděl. Vážení diváci, doufám, že alespoň něco z té dnešní přehlídky vás zaujalo, anebo dokonce potěšilo. A na své si určitě přišli i všelijací číhatelé na chyby, kterých právě v oblasti techniky je přímo nadúroda. Když si pomýlíte dva básníky nebo muzikanty, dostanete dopis, že nikdo nemůže vědět všechno. Když řeknete kubík, anebo místo 4 válců 6 a naopak, tak jste rovnou vůl. Ale pro tyto lidi já ty pořady opravdu nedělám.